Tak jo, nazdar lidi, vítám vás u takového dost jako unikátního videa. Máte rádi gamble, máte rádi hazard, rádi si něco kupujete za peníze, kde nemáte jistotu, že z toho něco získáte, skvělý, to jste tady naprosto správně, vítejte v klubu. Nedávno jsem browsedal Amazon, neptejte se mě proč, a našel jsem tyhle ty zlatý cihličky. Oni teda doopravdy nejsou zlatý, jsou to pískový cihličky. A jedna z 24 tady těch cihliček obsahuje reálný zlato. Zbytek obsahuje věci, jako je obsidian, jako je klasická cihla, jo, úplně věci, co nemá žádnou hodnotu. A jedna z 24 má zlato v sobě. No, nutno říct, že každá z tady těch cihliček stojí $20, což je v přepočtu, nevím, 400-450 korun. Tohle dohromady stálo nějaký 2000 i s clem, protože to šlo z Ameriky. V Čechách tohle bohužel neprodávají. No, tak jo, hej, půjdem si je rozbalit, půjdem si zahrát ten gamble. Popravdě, jestli v tom najdu zlato, tak si nemyslím, že to zlato bude mít nějakou obrovskou hodnotu, ale byla by to sranda, ok, byla by to prdel, prostě by to přišlo vtipný. Dobře, ale pojďme je prvně rozbalit, jo, máme tady i druhou kameru, pojďme prvně rozbalit z tohohle plastového obalu. Už teď se mi tady sype hromada písku z toho. To je teda krásný, ale takhle to vypadá jako mnohem čistěji, mnohem líp. Jo, hele, tady ze spoda to máte, můžete tam mít obsidian, můžete tady mít nějaký duhový shooter, můžete tady mít pyrit, což je taky docela hezký. A zlato je v jednom z 24 boxíků, ok. Takže tak, no, je to hračka pro děti, to poznamenat, takže jsem tady si správně sypem, ty vlastně z toho sype fakt hodně písku, dobře. Ale já jdu rozbalit všechny, ať můžu udělat náhledovku. To je to, věřte tomu nebo ne, je to hodně důležitý. Mimochodem, když tady takhle rozbaluju, rád bych vás, dámy a pánové, upozornil, že jsem to říkal už v nějakých ostatních videích, jo, ale tenhle No Life merch, vlastně všechny No Life merch, se kompletně ruší a doprodávají se kusy, už jsou vyprodaný u těchto mikin všechny LK, myslím, že tam je ještě posledních pár kusů MK a možná nějaký SK, nevím, můžete to zkusit, jestli to ještě stihnete, plus ke každým objednávkám se dávají náramky, takže určitě to zčekněte. Tyvole, z tohohle se vysypalo hodně písku, mám pak žlutý stůl. jo, tohle je něco jako stírání losů, jenom tam máte mnohem menší šance na výhru. Ok, to bude snad dobrý. Super, náhledka s přeafektovaným ksichtem hotová. Hele, měli k tomu dát kladívko a majzlíček na to, abyste si je mohli vykopávat, ale bohužel mi ho nedali, takže jsem si vzal čínskou hůlku a palici na maso. Pojďme se rozvalit první, já se kámo už nemůžu dočkat, ok, já jsem fakt jako na to zvědavý. Dobře, jak se tyhle ty potvory rozdělávají, facem. Ok, nice, jsme vevnitř, oh, ono to tam je, ono to je jenom v každý z těch cihliček malinkých. Fajn, dobře, prázdný obal, já mám stranou, tak jo, dobrý, tak hele, tohle je mi líto, někdy třeba budete využitý jindy, taková malá potvůrka, máte tady i nakonec šeteček, tady si to můžete potom očistit. Dobře, pojďme se dostat pod ještě tuhle vrstvu plastu. No, jako je tam šance, je tam malá šance. Já jsem přemýšlel, jestli si jich koupit víc, jo. Ale vzhledem tomu, kolik jako stály, tak jsem si říkal, že jako nepůjdu na jistotu. Nehledě na to, že kdybych jich koupil 24, tak to furt jistý nemám. Oh, wow, vidíte ten nápis gold? To je fakt legit, tak jo. Jdem na to, kámo, jdem na to, ok. Počkej, jak to funguje, můžu reálně? Funguje tohle? Tohle kladívko je fakt naprd, je... Musíme přenést ty big guns. O! Shit, už mi to delítá po pokoji, ok, dobře, dostáváme se někam. Super, já jsem si sem měl dát něco jako pod sebe, jo, abych... Je to zhruba někde ve prostředku a... No, nice, další kus dole. Okay, myslím, že... Kam? Jestli to někdo bude dělat s tou paličkou, tak mi je toho člověka fakt líto. Dělej! Velký kus! Ok, už jsme skoro ve prostřed. Tohle je tak stupidní, já to miluju. Jsem pak jak malý dítě. Dobře, tady někde zatím by to mělo být, tak pojďme se k tomu proťukat. Máme tam ten červený šutrák. Oh man. Tady pojďme se ho stejně vymlátit z toho ven.
OK, nice. Tohle je teda náš nález z prvního. OK, první týhletý zvláštnosti. Je to fakt extrémně hladký, je to fakt jako super hladký. Za mě je to jenom jako, tady píšou, že je to Rainbow Stone, ale mně to přijde jako jenom vybroušená cihla. Nevím, nezlobte se na mě, no. Každopádně, hele, první dopadl takhle. Skvělý, nevím, jestli to vůbec na té kameře vidět. Možná to dám sem. Jo, s Bohem, jdeme na další, dáme a pánové, jdeme na další. Já jsem smířený s tím, že z toho nic nedostanu. Já jsem s tím fakt smířený, ale vůbec by mě nenaštvalo, kdyby tam něco bylo, OK? Jako fakt, nezlobil bych se, kdyby tam bylo zlato, já bych ho asi ani neprodal. Nebo já nevím, možná bych s tím pak zašel někam třeba do zlatnictví, aby mi jako řekli, jakou to má cenu, ale chtěl bych si ho nechat jako suvenýr. Fajn, balení číslo 2, tak jo, pojďme začít zase zvolna. Já si pak... No to nejde, já si fakt nechci představovat, jak se do toho musí dostávat ty děti. Mám tady písek jako doslova všude, po celém pokoji, ještě to je skvělý, kámo, to je jak na pláži. Šnicl, nice, to byl krásný kus, velice krásný, dobře, pojďme pokračovat. Prosím, vidím tady nějaký kraj, tohle nební zlato, já jenom doufám, že to nebude to samý, že to nebude ten samý, fakt bych byl rád, nevím, aspoň ten obsidian, kámo, nebo pyrit, by to byl pyrit. Co to je? Vypadá to jinak, to není ten červený šutrák. Čekaj, pojďme to vymlátit úplně. OK. Jo, tohle je jiný. Jako, necítím se, jako že by moje 400 byly utracený pořádně, ale prostě další nabroušený šutrák. Myslím si, že tohle bude obsidian. Jo, když se podíváte tady na tuhle věcičku, tak to je určitě obsidian, no. Teda doufal jsem, že bude taky takhle oválnej, ale chápu, prostě jsem prohrál. Já se s tím smířím, budu si sypat písek na hlavu. Každopádně takhle dopadl naše druhá zlatá cihlička. To je hrozně depresivní. Já doufám, že to bude v té poslední. Teďko mi dejte prosím pyrit a nakonec zlato. To by bylo skvělý. Ochodem, myslím si, že nekecaj v tom s tím, že je to v jedný z 24. Věřím tomu, že v tomhle jakoby mluví pravdu, protože to je stejně jako naprosto geniální biznis, jo, jako to vám pořád vydělá takovej jako ranec, i když to dáte do té jedný z 24 jako fakt pravý zlato, dáte ho tam třeba jako hodnotu třeba 500, tak vám jako, vy prostě máte marži na tom jak kráva, že jo. Dobře, ale. Třetí cihlička, okej, jsme tentokrát z druhé strany, jsem vždycky to bral z tamtý, tak teďko pojďme tady, protože tady ještě bordel nemám. Oh, nice, ty vole, no tak to je fakt epický kus, co jsem teďko urval. Tam je kamera protestuje, to chudák nezvládá, toho není moc. Kamo, to opravdu, já do toho mlátím už strašně dlouho, to vůbec nějak jako... To se prostě nechce pustit. To je blbý. To je blbý. Pojď, cípni. Co to kurňa? OK, je na čase přinést si Big Guns, dámy a pánové. Čínská hulka hned to rozdělila úplně krásně. No ty se dá spolehnout, OK. Nevidím tam nic ve prostřed. To je dobrá známka, to je hodně dobrá známka. OK. Pojď mi, kámo. Co? Pořád ni... vidím tam, už vidíte takový černý kousek. Dobře, prosím, ať je to pyrit. Ochodem, měl jsem vzít roušku, k tomu mám plnou držku písku. A to nevypadá ani jako pyrit. OK, mám to venku. To další obsidian. Fuck off, kámo, fuck off. Ta poslední, dámy a pánové. Víte co, já vůbec jako nemám náladu se s tím babrat, pojďme prostě rovnou do toho, OK, co se má stát, stane se. Tak tato je, tam není ani vidět ten nápis gold, jako je, ale úplně nějak mizerně. Dobře, pojďme s touhle dělat prostě krátký proces. Prostě jí, kompletně rozmlať. Tohle je obličej člověka, který utratil 2000 za 4 kusy cihly. A trochu písku. Oh well. jako pěkný, no.
Pěkný, to mi fakt udělalo radost. Kam já jsem doufal, že aspoň jeden ten lepší dostanu, no jako ne, měl jsem, mimochodem jsou fakt těžký tyhle ty šutráky. Jako to jsem zapomněl říct, tyhle obsidiany jsou fakt brutálně těžký, na to jak je to malý kousek. Třeba ten jeden je stejně těžký jak tyhle dvě cihly, ok? Takže ze 4 těchto těch cihliček ve finále dostal tohle, no tak to je shame. To nevadí, příště jich koupím 8 a vyjde to. Dobře dámy a pane, tohle bylo fakt stupidní video, doufám, že jste si ho užili a jo, uvidíme se zase někdy zítra, tak zatím, čahoj.